Zdarec, jedeme live na Twitchi, jako vždycky, každý DVčko teďka a půjdeme si hrát s tímhletím, půjdeme si hrát s hybridem, s hybridem ve Vishes Ant Vidaru. Highbridge je celkový kompletní borobridge, který jste mi doporučili od Enequadro moc a já jsem z něho nadšený. Už mě přišlo několik otázek, Majku, preferuješ Suda nebo Highbridge? oboje. Ale Highbridge mně přijde takový jemnější na vape. Každopádně my jsme to buildovali prvotně pokusně na 3 mm osazení s 0,3 drátem. 3 mm trn, 0,3 drát. Dneska vyzkoušíme build na 2,5 mm a 0,3 drát. Co mě docela překvapuje, to absolutně neteče absolutně všude je perfektní sucho. Žádný leaking, žádný problém. Tady mám náhradní okroužky, vyměny vzduchy, můžu si dokoupit vyměny vzduchy a můžu si koupit i náhradní kotelny. Vyměnit si je. Zaoblenou, koneckou, schodovitou a já nevím, co všechno. Vzduchy mám krásně popsané. 1, 2, 1, 5 a 1.8. Můžu si dokoupit další, ale upřímně mě to vyhovuje takhle. 1.5, otevřenější MTL, za mě cajk. 1.2, malinkou utaženější, ale lze dokoupit jedničku a tak dále a tak dále. Já tam nechám tu 1.5. Jinak dobrý na tomhle je, že jsem schopen udělat výměnu zachodu tím, že prostě takhle vyšroubnu pin, A dám si druhý. Ten deck na tom není závislý, ten drží furt krásně, nerozhodí se. Zkoušel jsem to použít pro vytěsnění, jestli mě to bude nebo nebude dělat Rodeo. A mm, dělalo mě to Rodeo. Když jsem ho nechal povysunutý, jako že bych ho, že bych ho tam měl, jako třeba při, špatným dosedu. Rozumíme si, že bych ho neměl úplně utažený, ale že bych ho měl kousíček povysunutý. Že by mě doplnil, vyplnil ten gap, kdyby se někde nějaký stal. A, -a. ne, v tu chvilku to mám povolený, tak je to dělá neskutečný rodeo se skákajícím odporem a podobně. OK, okay. takže celý složení atomizéru. Tank, ten se mně obrovsky líbí, že je zaoblený. To řešení toho tanku je fantastický. V něm je na závitu našrobovaný komín. U podivu, komín do kotelny zasedá bez jakýchkoliv problémů, úplně nádherně. okroužek je vevnitř v kotelně, ne na komínu. Klap a je to perfiš, absolutně super. Tady je jediný problém, který já tady vidím, že to musím teďka chytit a musím to nějak přiměřeně, rozumně, inteligentně našroubovat do závitu. A v tu chvilku, kdy jedu do plastového závitu s ocelí, tak samozřejmě mě může nastat v budoucnosti takový trošičku problém. Že jo? Tak, máme dotaženo, netřeba na krev. Vím, že sedím na okroužku, že mi to nepoteče. Vím, že když si to nám tady dohromady, klap, všecko sedí, jak sedět má a jsem v pohodě. Co je docela zajímavé, když zasahuješ do buildu a máš takhle plný tank, tak i to takhle nevyteče. Normálně jsem to nechal stát, hrabal jsem se v buildu, plný tank a nevyteklo mi to, z čehož jsem byl jako obrovský, ale obrovský překvapený. A silikonová zátka, kterou lze lehko vyměnit, kdybych ji utrh nebo něco nebo ztratil, mám tady zase náhradní musím si dokoupit. Musím si dokoupit. Hej, jsem úplně, úplně prostě vyřízený. Já jsem bez drátu, tyjo. Říkali jsme dva a půlku a osazuju de facto osazuju takhle. Nemám tady nikde žádný vodítko. Jo, nemám tady nikde žádnou zarážku, žádnou drážku. Musím to vzít tak nějak s tím, že použiju obsah e, dukiny lebeční a nebo si to vyexperimentuju. Jako tady fakt není nic jednoduššího. To osazení je tak strašně simple. Tady jediný, co si musím fakt pohlídat, je, abych byl nad vzduchem a na střed. Zbytek. Abych věděl, že ten drát drží, že mi neovlivňuje build. Jo? Ukroutím si to, když se mě to nehne. Jsem absolutně v pohodě. Tady na kratší drát už jdu s pinzetou, protože fakt nepotřebuju mít něco podobného, něco podobného zapíchlý do ruky. Nepotřebuju a nechci. Srovnám si to. Já jdu tak, že jsem s tím buildem malinko nad hranou té kotelny samotné. Místa tady mám víc než dost. To se bát nemusím. Jdu krásně od středu všude. Perfektní. Víc ke štěstí nepotřebuju. Vatu, BP mode do 2,5 mm. Nadek, absolutně přesně na dek, dál neřeším. A tady mám takový malý prostor na tu vatu. Tak se tam s těma šolkama hezky schovám. Co mě fascinuje, že tohle neteče, nesrká, nedělá bugr. To je absolutní fantazie. OK? Celý build, celý osazení. Nasaju vatu. Nasadím tank. Naplním. Jediný, co bych řekl, ten závit na tu 510 by mohl být malinko delší. První, co mě absolutně fascinuje. hybrid je tichý neskutečně tichý. Takový ticho na potách jsem dlouho nezažil. Připomínám, je to BF1, už kvůli tomu to miluju. Je to tichý, neruší to. Podání chuti. 2,5 mm mě přijde 100% lepší než 3 mm. Je to příjemnější, prokreslenější, furt to není kopavý vape. Kdybych to chtěl kopavý tu spirálu dám co nejníž nad vzduch. Co nejníž. Aby se mě skoro dotýkala, tak aby mě to nešlo do zkratu. Pak to bude hodně kopavý. A ta chutěvá vykreslenost mě na tom letom strašně baví. Neskutečně moc. Stojí to svý peníze. To je úplně jedno. Patří to do high-endu? N-Quadro, jasně, patří to do high -endu. Zvláštně balený high-end. na to, že ti to přijde v takovýmhle malým puku. Čau, pipi. Kotelny si k tomu můžu dokoupit. Tady trošičku, jako řeknu, hele, pr-pr-pr. K atomizéru n -quadro dává kotelny. K sudu N-Quadro dalo kotelny. Sem si je musím dokoupit. Proč? Hm. OK, nevadí, nevadí. Je mi to jedno. Protože nevím, jestli vůbec kotelnu potřebuji, jestli kotelnu vůbec chci. Jo? <kým> já jsem z tohohle neskutečně nadšený, já jsem z tohohle obrovsky vyuchaný A opravdu přemýšlím nad tím, jestli suda, anebo jestli hybrid. Protože sud je takový výraznější, syrovější, trošičku kopavější a hlučnější. Tohle toto mi na ten smooth potah, na ten smetanový potah, na ten nejmenší potah neskutečně vyhovuje. Obrázky se mně líbí, že mi zvuk odpařovaného likvidu přehluší atomizér. Smažíme řízky. Absolutní paráda. Mám si důvod někde stěžovat v tomhle setupu? Absolutně ne. Líbí se mně to, přijde mi to jako MVčko a jsem z toho neuvěřitelně rozjuchaný. A doslova jako palec nahoru, oba dva, oba dva palce dávám já nahoru, řadím to do mýho MV, jestli to dáš do billet boxu, jestli to dáš do pulze dvojky ajo, jestli to dáš kamkoliv, to je fuk. A ten potak za to stojí. Pojďme to zkusit v pulzovi dvojce. 13 vatů. No, OK. To vypadá strašně dobře. Kdyby se mi jak vidím zkres. Hork, krásně tichý, parádní vape, malý vape, decentní kapesní vape. Tohle toto. Tohle toto s tebou může doslova kamkoliv. Je to malý, je to decentní, je to rychle zkontrolovatelný na hladinku. Tohle je ok. Tohle je ok. Jediné, co by mě u pulze dvojky chybělo, by byla 21 700. Já se omlouvám, jsem trošičku nachlazený. Ale v té 18650 je neskutečně malý, je sympatický, je OK. Já tady říkám MV. Bez diskuze. Absolutně. Mě strašně fascinuje to ticho. Já když půjdu úplně k mikrofonu, úplně k mikrofonu, jsem na membráně. Jo, úplně na membráně. Wow. Dejte mě vy do komentářů, i tady na Twitchi, i na YouTube vědět, co si o Hybridži myslíte. Obhájí si peníze? Má potřebu si je obhajovat? Ty peníze, které stojí? Stojí za to? Je to MVčko? Souhlasíte se mnou? Nebo jsem úplně mimo? Na YouTube prosím dejte odběr, like a sdílejte tohleto video. Budu to obrovský moc rád. Přijďte za náma live na Twitch po je, je tady takom aktuálně 80 lidí, plus minus stovka teďka v poslední době. A čekněte mi kofi za každou podporu, budu obrovský rád. Já se s váma loučím, přeju vám pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Proto, na tohle video koukáte, užívejte si život, rozmazlujte se. Hlavně nekuřte klasicky cigarety, buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.